Jaroslav Šeja, jeho spolujezdec je Martin Šeja. Yeah.
Poháry pro ně nemáme, ale i oni si zaslouží poděkování za účast, poděkování za to, že se Hustopečí objevili a také pro ně Hustopečská rally přinesla zisk cenných bodů do mistrovství České republiky. A společná gratulace obou členů této posádky. Jaroslav Čeja, Martin Čeja, celkově devátí v celé Hustopečské rally. Hodně urputně bojovalo mezi pátým až desátým místem, tam byly rozdíly pouze jenom několika málo vteřinek.